Takže čus všichni, chtěl bych vám jenom oznámit, teď jsem sice vstal, jsem už tě ospalej, za chvilku do školy a chci vám jenom oznámit, že týpek jménem Govet SVK nahrál takový vlastně mix, tady máte jeho jméno, z toho mýho livestreamu, co jsem tenkrát dělal, takže by bylo určitě super, kdybyste se na to podívali a nějakomu tam ohodnotili. Vypadá to fakt super, hodně jsem se u toho pobavil a ještě dělal nějaký remix, jakože na ty moje hlášky tam, takže to se těším taky. Takže měl byste mít tady i nějakou bublinu nebo něco takového, takže se tam určitě mrkněte, dejte mu tam like. Díky moc, zatím čus!